Tak ahoj, ahoj, vítá vás Timonty pro Noyo Gaming. A já jsem se dneska rozhodl udělat pokračování na hru Inside. Do té doby už jsem to samozřejmě stihnul zapomenout, jak se to hraje, že jo? Bohu nejvíce mi klopil mikrofon, nevím, jak je to možný. Když dohají zvuky, paní. Tak jo, to se vlastně hraje jenom na klávesnici, tady se nic nedělá. Jo, a tady mi to přišlo nějaký, jo, už si to vybavuju. Tady mi to přišlo nějaký moc otevřený, že jsem maniku, že nevěděl, kam mám jít nejdřív. Tak jsem určitě ne, to je jasný. Tady bude nějaký rychlý nastavení, ne? Keyboard, up, down, left, right, left, control, space, to je všechno. Výborně. Na žebřík nevyskočím. Tak, tady můžu ovládat asi zřejmě celou tuto partu. Ještě nevím, jak se k ním dostanu. Hop. Vodou, jo. Tak jo. Předpokládám, že už se topím. Ještě by tady mohlo vyplavat nějaká příšerka. Tak, okay. Tady trošku horolezec si to vyzkoušíme. Hop. Hochu, nevím, jestli to rozhoupává. Jo, rozhoupává to určitě víc. No, ale já se chci trošku spustit dolů, jde to? Jo, jde, hele. Já musím jakoby, výborně, jsem přesně věděl, vole. Že ta hra není tak dokonalá. A když si jedu až úplně na tu poslední místo, tak se pak prostě pustí, vole. Hop. Jenom trošku, kámo. Dobrý, takhle to nechám radši už. To vypadalo jako kamera, tam je světlo, má to hrozný. Hop. Výtečně. Co tady teď s váma? Tohle vypadá dobrý. Proč je tady všechno tak nebezpečný? Hop. Jo. Hohu, tak tohle bylo hodně dobrý. Jo. Takový zombíci, kámo, jak stojíš kolem mě a úplně na mě dýchaj. Co se vám mám dělat, jako? Nevyhodíte mě třeba nahoru? Jo. Jo. Šiš, to je namakaný jako hovado. Hele, ale tady mi spadnete dolů a zabijete se, počkejte tam chvilku. Stůj. Jak se toho zbavuju, kurva? To nevím teda, vole. Já vás... No, co mám dělat s váma, jako? Jo, takhle. Dobrý, jsou chytrý. Tohle už si úplně nepamatuju, kam jako, jestli jsem tím výtahem jel nebo nejel. Já bych řekl, že ne, že nefungoval. Tady je to hodně otevřený. Jo, počkej, tam je to červený světlo, to si pamatuju, ale... Tudy jsem určitě přišel.
Taky jsem se jako na to video mohl podívat, no, ale... Docela nasrat, že jo. Tak nahoru? Dostávají mě ty basy celou dobu. Půda nějaká. Je, tady máme další tři kousky. No jo, s bohem kluci. Pébe zmrknutí voka. Tak ty musí být na sračky. Proč jsem to dělal? No pak, ať toho nepřežili, tak jsem to ani dělat nemusel. Jako to je fakt, no. Jo, hochu. Tak tady. Hele, jako oni jsou fakt dobrý, tyve, já bych to s nima přeskočil, ale já se nejdřív chci podívat, jestli to přežil někdo tamto dole. No, to se dalo čekat, no, že jako úplně ne, vole. Jo? Oni se o ně měli helmičky. Pitomci. Už mám dobrou partu. Ale tady jsem určitě přišel. No jasně. Jo? To nechcem. Já jsem myslel, že byste mi spíš mohli pomoct to odevřít. Vítečně. Tak už máme dalšího. Duchu, já to tady sbírám. Jak... Hele, ale tohle to já si taky nepamatuju. Hop. Nic. Hoďo. Jsem málem vysekal. Oni sem za mnou dolů nejdou, což je trochu na hovno. Jsem čekal, že mě vyhodějí. A takhle skočit jakoby nemůžu. Jo. Tak to můžu. Hele, další parta. Je. Yeah. Jo. Kamer vám tam trošku vadí, ne? Počkej. To je nějak hrozně špatně. Vyhoďte mě tam ještě jednou. Hujo! Tak. Ne. Já si s tím budu muset hrát nějak hrozně. A ono, až to pořádně rozjede, jak to zvednu. Hujo! Takhle jim z toho bude akorát pěkně blbě. Jo, ještě dřív, jo. Tak to mi řekni. No jo. Tak a máme tady dalších pár sraček. Ty vole, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kousků. Teď mi to trochu připomíná AB Exodus, nebo AB Odyssey, prostě. No, to nemá smysl asi vysvětlovat, kdo tu hru nezná, tak to nechápe.
Je. Proč je tam teď 20? 19? Jo, takhle. Hodně dobrý, takže ještě 4 kusy potřebuju. A kde je mám vzít? Tak jdeme ještě nahoru asi. Uhu, jak všichni jste kolem mě, to je hrozný, já jsem ani nevěděl. Jo, tady jsem ještě vlastně nebyl. Tak bacha. Hujo! Stávej. Stávej. Já si ho tam fakt můžu odtáhnout. Tak to je hodně našlapaný. Šup. Tak ještě něco? Ale neříkej mi, že je to všechno, že to tady bylo kvůli jenom jednomu kvílemu mrtvolákovi. To mi pořád chybí ještě 3. Jsem někomu skočil na hlavu. Prostě jako nezájem. Tady nahoře už nebylo určitě nic. No, tady je to všechno. Škoda, že jim nemůžu nějak říct, počkejte tady, já nepotřebuji, abyste běhli furt za mnou, že jo? Všichni. Jo, hele, co tady ty vrata? Ale... To prostě nejde zmáčknout. Do té doby, dokud to tam nebude všechno asi. Dum, dudum, dudum, dudum. Ale co je tohle? Hujo! Proč můžu líst nahoru? K čemu mi to tady je? Jo! Chutem se dá jít ještě ven. A tohle to taky, tomuhle taky úplně nerozumím. Chyťte mě dole, kluci. Dobrý. Je, hele, tohle se dá odtlačit. Jak jim tlačej za ty záda, ne, ježiši. No počkej. Akorát nevím, jak jim jako řeknu, aby tlačili. Pokud to nepochopí sami, tak... Nevím. No jo, hele, už to jede. Tak co tady máme ještě? Jdu ven z nějakého zákupu hroznýho. Voda?
Jo. Hele, tamhle vidím jednoho minimálně, nějaký... Jo, počkej, tam jich je víc zuchu. Je nějaká hrozná buňka. No. Ping! Jo, aha. To se mnou to moc nejelo teda, a co když tam nechám tohle? No počkej, ono to má vlastně dost času. Ujo! Jo, jo. A co beze mě? Tochu, k čemu to tady je tato bednička? Stupidní. Nůžo, to je pěkně k hovnu. Hej, tak tohle nevím. Jako nejvíc. Tohle. No, moment, já ještě zkusím jednu věc. Teď mě to napadlo. Pink. To si píš. Ujo. Ty vypadali. Výborně. Takže to jsou poslední tři kusy. Se konečně posunem dál. X jeden odpliv, nebo co to bylo za zvuk. Chytejte mě, hoši. No výtečně. Tak už jsme tady výtečníčci všichni. Ping, nula. Jo. To je ono. Ujo. Teď už si tu čepici. Jo. Jo, to jsou nějaký tlakový vlny hrozný, to jsou ty basy, pičo, tak to je hodně dobrý. Ty vole. Ohu, a co mám dělat, teď ti to zahodí. Jo, tak teď jsem určitě zase schoval za tohle, jinak bych byl mrtvej. Tamhle si to musím hrozně zvednout. Ujo! Jo, dobrý. Teď. Počkej. To jako na mě, když si to zastavím, a k čemu mi to je, ty vole? Tak já bych to zkusil takhle. Jo!
jak jsem se rozprz gochu. To bude dobrá vlna. Tak v tom případě si to budu muset udělat tady jako kryt. Hele. Hujo! Já myslel, že už se mě to tady jako netýká, no. Pičo, to je hodně dobrý. Jeď. Hujo! Ohu, to je strašně daleko ještě stejně. Každopádně, jako jak to mám asi udělat do prdele? Ježiš, to bylo dobrý jak hovado. Jsem si zlomil kolena. Tak mě to ještě pro jistotu odfouklo. Ahoj, tady není nějaký čudlík nebo něco? Ne, to prostě nejde, vole, bez někoho, aby mi to tady pustil ještě jednou. Jako fakt nevěřím tomu. Tyve, co to je? Se nedostanu prostě ani za boha. To je jako fakt prostě ne. Jeď, pičo, vole. Já bych to potřeboval prostě ještě někde, třeba tady. Hrozně nahned. To jde asi moc rychle, co? Na to, abych to prostě jako proběh s tím. Počkej, já si zkusím ještě počkat jedno kolo, jestli to bouchne ve stejném místě. Ale docela jo? No počkej, teď ne. U toho prvního okružení to jako bouchne. No dobře, teď to bouchlo trošku někde jinde. Ale jako... Vypadá to, že jo? Dobrý, na začátku té plošiny dole, jo? No jo, hrozně. Tady to ještě taky střílí. Střílí. Kámo, to to si musím ještě o tu vlnu předtím snad natáhnout, nebo já nevím. Fakt, že jo? Kámo, to je... Tohle to vymýšlel hrozný mistr, tyve, ten musí mít v palici hodně našlapáno. Jo? To jsem si přesně myslel, no.
i když to odevřu, kurva, že mě to tady zvoukne jako hovno. Jo. Pičo, vole, tady si fakt musíš všímat takových hoven. To je nějaká zkušební kabina, tady jsou připoutaný. A jako nerozmrdá je to úplně na stračky, tak jako jak to, že mě jo, vole. Já samozřejmě chápu, že tady není to zábradlí, že jo, ale... Jdem. Uchudělej! Kámo, to musíš být fakt těsně rozjetej asi, nebo já nevím. Kámo, proč je to dělaný fakt tak na hard level, ty vole. Teď si myslím, že to jako líp vypočítení být nemohlo. No jo, hele, už jsem tam byl. Co je tohle jako za mašinku, prosím tě, mi řekni. Je! Yeah. Dobrý. Ochu! Tak prdel si ze mě děláte, nebo jak? Co si tam mám vzít, ty dveře, nebo co, vole? Dobrý. Tam asi musím prostě hold počkat, až ta vlna se bude blížit, tak se teprve začít sklouznout, jako hoď skočit dolů. Fakt je to těžký, jak svině. Jo. Teď už budu safe, ty hrozně. Mě neříkej, to není normální, jakhle těžkou hru jsem ještě nikdy nehrál. Spadne aspoň do vody, já si tam jenom tak zaplavu. Jo. Ale tohle se asi mělo stát. No, já jsem ve vodě, jsem to říkal. Ach, tady je díra, ne? Tím hrozně proplav. Tam díra. Fakt, že tam není díra. Trochu topím se, no, ale... Já jsem nepřišel jako nikde, že by šlo něco. Počkej, tak dveře jsou nalevo, no, tak je prostě zkusíme jako vytrhnout, nebo já nevím, ale... Jo, on je
může vytáhnout takhle. To jsi měl hodně na málem, co? Kluku. Jsem si zaskákal. Jo. Tam je slunko. To je dobrý. To je dobrý znamení. Neříkám já to, kurva, prostě ne, to je, vole, prostě hra úplně na hovnu. No, výborně. Tak, pojď. Hujo! Přesně teď by mělo přijít takový ten moment, kdy máš radost, že jsem něco udělal a on vyběhne pes a roztrhá tě na sračky nebo něco takového. Zbytečně moc se tady plave, mám pocit. Tak tohle nechápu. Zatím. Teď už to chápu. Potřebuju... No jo. No jo. Ježiš, je tady zase. Je na nějakých hadičkách nebo kabelech. Takže si to tady pěstujou ty sráči. Takhle tady lidi normálně cestujou, protože je to tady prostě takhle děláno, víš co. Prostě abys tady mohl žít, tak budeš muset tu mě takovýhle parkour, no, který tě občas sem tam zabije. Jo. Jo. Co je tohlo? Oh, upad sem, já tě se hrozně kopnu do hlavy. Vrať se nahoru, jít se, chci, aby ses nadýchnul. Jo, počkej, ty seš možná nahoře, jakože dejcháš. A to je připoutený k nějaký pračce. Už to rozhodně připoutený teda vůbec není. Blbý, viď? Ale já to mám teďkom taky docela blbý. Předpokládám, že tady nic není. Ochu, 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 ochu. Per se s tím trošku. Hop. Abys přežil, to budeš muset rozhoupat malinko víc teda.
Počkej, tady už by se možná dalo vylíst. No jo. Tak co tady máme? Tamhle předpokládám skok do těch dveří úplně do vole. Hujo! A nazdar. Čekal jsem, že za sebou mám zavřít teda, no, ale nešlo to. Jo. Jsem čekal, že se bude zvedat nebo klesat voda. Ale tohle taky není moc dobrý. Čemu mi tohle z toho jako je, pro boha. Teď zvlášť, když je ještě ta příšerka tady, jo. Mě zabije nahned. Yeah. Tak dobrý, beru zpět. Je to udělaný líp, než jsem čekal. No jo, a je to tady. Tohle nevypadá úplně stabilně. A tamhle to už vůbec ne. Ještě kouda. Hujo! Dobrý. O, jaký trezor. Výborně. Takže tady pro změnu zase. Oh, takový obrovský prostory, to je... Nahoru to nejde. Dolů taky ne. Hop. Tak to jsem píča. Hop.
Jak šáhla s Kristým Řížené, ty věte, mě by zajímalo, co to jako má být za stvoření. Hochu! Pičo, dobře těsný zase pro změnu. Všechno tady vypočítaný na milimetr. No jo. Tak ještě, jo, jo. Hochu, jak se s tím pér trošku, ale. Hele, ne, jako nekončí hra. To je divný, ne? Jo. Ale tohle je fakt hodně divný. Ten už se na to vykašlal, že ho to asi nebaví. Jako kam až klesáme? Jo. Teď mě budou okusovat rybky, ne? Hu, ale jsem hrozně mrtvej, že jo? Jo, co to tady lítá napravo na tom kabelu, ochu? Tu je něco nebo někdo. Jo. To už jako můžu fungovat pod vodou? Tak. Ta hra jako doteď nedávala smysl, ale teď už je to trochu science fiction. Science fiction. Jo, tady mají normálně podvodní, vole, třídu, podívej. Tady nějaký operační sál. Pohoda, jazz. Ty plavou nějakou nemocnicí, ty vole. Teď jsem v takové dobré části, jakože neutíkám před ničím ani na nic nepřicházím, prostě si jako tu hru prohlížím. Takových částí by tady mělo být víc. Tohle je třeba hodně dobrý. To se mi líbilo. Skoro vypadá, jako by se to mělo zavřít. Šup. A jsem pič. Jeď, jeď, to dáš. To vrtule nezačne se točit? Je, ty mrtvoly, jak tam lítají, no kámo. To mě hrozně rozseká, že jo?
Všiml jsem si nahoře, že madlo červený, no, jako, ale... Dobrý, jako musí se jít tady rozhodně. Když mě to sejbilo tady. Jde o to, jestli je to jenom madlo, nebo jestli je to nějaký... Jestli to nějak funguje. Ne, je to jenom madlo. Kámo, jsem se pustil hrozně brzo. Asi budu muset znova ještě radši. A tady to vypadá jako poklop spíš, ale... Ne, je to madlo. Je, malo mi to useklo nožičku. Jo, tak tohle hodně dobrý, hodně. Tady to asi nebude úplně vonět. Nevím, proč mám tušení, že mě to světlo nemá vidět. Hnedka na poprvý jsem s váma vyjebal. No tak ale jumpneš ne snad. Na co čekáš jako? Ochu, on tam prostě nechce vylíst. A jde, pro změnu, zase mě to vůbec nepřekvapuje. Kerem a toč, jeď. Dobrý, dobrý, dobrý. Toč. Ochu, ochu, dobrý, toč. Běž, běž, utíkej. Si myslím, že to může jít ještě trošku níž. Abych se jakoby odrazil na to, no. Trošku, došlo ještě ranec. Nochu zpět. Výtečně. Jo, tam se mám trefit. Uďo! A co tady mám najít? Dno. Velmi zajímavé. Já se jdu asi radši nadechnout. Jo, počkej, teď já už nemusím dýchat vlastně. Nebo to bylo jenom jako, abych... Přežil? Je to možné? Tak to možná bylo jenom jako abych... Místo žebříku prostě. Jo. A že to tady je opačně, že voda je ve vzduchu a...
gravitace tady funguje opačně, to ti asi hlava nebere. Co je tohle z toho? To je díra. A ještě jsem za sebou zavřel, no tak to je pěkný. Tak a tady, tady máme... Ty vole. Jsem nečekal. Výtečně. Jeď, já jsem dole. To jsem v té baňce. WTF? Tak svůj smysl to mít bude asi, že jo? Tuhle tu hru nedělali pitomci. Ale tady vidím výstřel, to je jasný. Který bude asi velký. No, ani ne. Jo, já si určitě po to budu muset něco přisunout a proto jsem tohle musel zavřít. Tamhle něco je. Tady jakož je nade mnou. Ale co to je? To panda netuší. Zajímavý. Co jako... Je zajímavý. Je blbý, že se teď nemůžu ani utopit už třeba. A je divný, že to můžu odevřít ještě. Tady máme co, prosím tě. No. Jej. Tohle spustí něco velkýho. Počkej, ale tohle vypadá, že bych... Ne, nemůžu. Bohužel ne. Ale vypadá to, že to z toho vypadne. Jo, jasně. Ale já tam nebudu. Jo, dobrý, tak tohle jsem nečekal. Tohle bylo mnohem lepší. Jo, teď mi třeba řekni, jak si to mám jako asi... vzít po žebříku nahoru. Kámo. Tak tady... To jako fakt takhle? Ty pičo. Já bych chtěl, aby ta hra nikdy neskončila, protože tady na co přicházejí ty lidi. Ale no tak.
Já vím, že rád plaveš, ale musíme ven. Tak a teď já vůbec nevím, jak to budu dělat. Jo. Šmarja, tohle bylo hodně dobrý. Co to je? Co to je? Počkej. To spadlo dolů. Jo. Si dokázal tipnout, že tady bude konec nějaký, nebo aspoň nějaký vysvětlení. Tamhle je parta neživejch. Jo. Tak hochu, tohle. Čili ten kufr jsem si musel brát kvůli něčemu, přece nejenom kvůli tomu, abych se schoval. A když sem bych vyskočil bez toho, tak to nevím teda. Je, tam nahoře někdo je? Jo! Bohu, tady... Tady to vůbec není legrační. Tady tě prostě má tak trošku jebnou. Ale jak je na tom ten kufr teď? Jo, ono se tady plave. A pod vodou si ho vzít nemůžu. Počkej, cože? Jo, jasně. Aha, výtečný. Ono to nebude ještě tak jednoduchý, počkej.
Tohle je těžce na palici, ti říkám. A co já s tím jako... Když tam asi nevyskočím. Počkej, já ale budu třeba tu berínku. Stejně. Prostě je jako nějaká přetlaková komora, že jo, a když já jsem přišel zleva jakože po svých, tak v té další budu muset jako plavat, bych řekl. A plave se prostě jenom, nebo plavat. Ale jak když si to teď hodím dolů. Tak, počkej. No teď, jestli nevyskočím nahoru, tak nic. No tak jako je ta myšlenka špatně, ale... No si píš, ale... No jo. Jo. Vypadá to jako bomba. Hujo! Tady už je asi zeď. Tady na to se vylíst nedá. Takže dolů. Jo, jo. Je, jak tam stojí, kámo. No, stojí, oni tam chodí normálně. Ježiši. Mně nedošlo, že jsem v té vrstvě nad ním, ano. Tady už je hladina někde. Jo, jo. To vypadá, že už šli do hejzlu. Je. Yeah. Jo. Ochu, co chcete ode mě? Proč? Ježiš, tam ten je dobrý, jak... Tomu něco chybí asi, že se nemůže, tak... Jo, on nemá nohy. Tak. Vůli, já nemám helmu, proč jdete za mnou? Pořád málo. Mě chcete prohodit oknem nebo co? No chu, tady něco ještě chybí, nebo někdo volé. On je bez hlavy ten jeden. Je. Jdeš s náma? Ne, nemůžu tě vzít, jenom se tady tak plácáš.
Jo, počkej, já to teď můžu vlastně zase zpátky na dolu, že jo? Hop. Nevím, jestli to teda k něčemu bude. Třeba tady, hele. Zkuste mě vyhodit. Oj, jo. Teď to tlačítko níž, nebo co? No. A další mechanik, tamhle nějaký uklízeč, pojď, pojď. Šichta ti skončila právě. Moc pěkný. Uklidil jsem po sobě i pěkně. A co tady mám dělat jako? Sklo no, je tady. A jako vlhé. Jo, takhle, hodně dobrý. Ty pičo. Hele, jak je rozmačknu. Rozmáčku. Mohli by začít padat ze zhora. Ne, to se neděje. Tak co teď s váma? Teď vás potřebuju zpátky tady dolů asi, předpokládám. Pojďte se mnou. Chci to vyzkoušet tady, jestli za to nejde zatáhnout náhodou. Že tam zrovna nevidí. Víš jo, jsem na něčem. Co to jako je? No, nevím, co to je. Ale vyšplhat se na to asi jako nikam nedá. Ne. Takže jedu dolů ještě. Jednoho jsme tam nechali. Pičo prostor. Já tam zajedu, někdo běží. Se budu divit, až tam najdou tu partu stát pod tím schodem ráno. Jo, jsou nějaký laboratoře zasraný. A? Tady má někdo cigárko, nebo nějaký doutníček.
Ochu, to je divný. Tady se něco stalo ve spěchu. Řekl bych, že se blížíme konci, jako už dost. Jo. Co to je? By mě zajímalo, jestli je to krev na tom skle, nebo co to jako je. Hochu, jak jsi mě vůbec nevšímal? Vůbec nevím, co mám dělat, asi budu čekat chvíli radši. Jak na sebe občas všichni koukají, bude, co? A když já půjdu pryč, tak budu divnej. Telefon zasranej. Tak jsem tam s nima koukal přes okno úplně jako jen tak. No. Počkej. Ježiši, tady to vypadá dobře. Jo. Tam mám jako skočit. No jo. Tak asi bych měl něco najít. Já chci hrozně znát nějaký smysl té hry, prostě nějaký rozuzlení zápletky. Teď mě to tady rozmixuje na čevapčiči, vole. Hrozně nemám sílu na to plavat dolů. Nedokážu říct, jestli se přibližuju. Možná, že trošičku, jo, ale... Každou chvíli vypadá, že to pukne nahoře. Ahu, to takhle nemůže být dělaný, mi neříkej. Seru.
Jo. Šiši, to je vynikající tohle. No ale bez toho, aniž bych tady měl puštěný ten prout, to nedám. Když už jsme teda u toho. Ochu, rozjel se toho musíš chytit, ale že jo. Kdo ti to tady akorát rozbije šišku. Kámo. Tady zleva jsme byli lepší teda. Nebo se tam musím dostat dřív, než se to roztočí pořádně možná. Moment. Dělej, jeď. No, jsem tam. Teď si počkám, až se to rozjede. Uďo! To až mě to slíklo. Ahoj. Ahoj. Vypadá to jako, že bych to rád vytrhl, ale nemám na to sílu asi. Tak co mám tady dělat? Jo, počkej. Ty vole, co to je za hnus? Taková lidská koule. Kde jsem? Mě to spolklo snad, ne? Jo, já to ovládám, mochu. No, tak to je hodně dobrý. Piču. Jo! Kámo, no tak tohle? To je dost divný. Vole. Tady si někdo dal... Tady bych ještě do toho mohl nabalit další, pojď. Tady si někdo dal asi hodně dobrý matraš trávy, ty vole, když tohle to vdělali. Hujo! Jo, ty vole, víš jo, já ne, že bych jako... vyskočil a prostě proběhnu zdí. Jo. Krávo. Já vůbec nevím, co dělám, ale prostě, když něco jde dělat, tak to dělám.
Zajímalo by mě, co mám jako za cíl tadyhle s tím... s touhle věcí. Když to vypadá jako ředitel. Jo, to člověče skoro tak vypadalo, no. Tak teď nevím, jako jestli to zvedáte, nebo jako co děláte. Ani bych neřekl, že to zvedáte. Počkej, to je dobrý. Ježiš, to je hodně dobrý, já to fakt musím vyrovnávat podle toho, kam to padá. Trošku, no, tak trošku tam. No, jedem, pojď. No. Peng. Tohle mi nevadí, nějaký pes, ty vole. Ty psi ani nevěděli, co by s náma dělali. Ztratili jsme tak čtvrt člena. Tady bych to viděl, takže se pořádně rozeběhnu. Ale on se snažil to odevřít, že jo? Jo, jen běž. Sráč. No jo. Tam se jako mám vejít, jo? To nevím, o co se snažíme teďkon. Úplně, jestli se tím jako máme, vole. Propasírovat tou škvírkou, tak to už asi nevyjde úplně. Ujo! Počkej, co s tím teď? Jak jsme to tam hnedka hodili. Ale teď máme hořící bedínku, s tím by se dalo nějak pracovat, ne? Počkej, já si tady nejdřív připravím, jestli se nechci zapálit třeba.
jo, ale tak půlku lidí bych tam upálil. Jasně. Pochopil jsem to dřív, než... Jej! Tak co tady budu dělat s hořící bedínkou? A hop! Uaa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 
No já vím, občas to bolí, no, pár zlomených kostí asi. Nevím, jestli nám chtějí pomoct tady ty... Počkej, tady je vlastně nákres, tak tady asi, že jo. Ne, netlačte to. Už to je vždycky taková držka, když to hodí. Nezvládnem to najednou. Což je našit. Juhu, jak potom chtějí šahat prostě a nemůžou to dát. Ne. Kámo. Tak ale lezte nahoru. Tak, máme to výborně. Jo, myslíš, že jsem úplně jako zhoupnul? Jo. Tam. Hop. Hop.
Počkej, co je, co je? Jo, on mi to nabije, no kámo, tak to je hrozně dobrý. Ne. Nabíjej. Ježiš, to je přehnaný. Jestli s náma někdo hraje tady, vole, ne? Tady nic není. Neříkej mi, že to umí i plavat. Tady hlavně nic nevidím, vole. Jako jo, můžeme plavat. Akorát nevím, co máme dělat. Aha, jo, tak. Divný, že mě to nenapadlo, no, když je tady, vole, 20 vedle sebe a jako jedna z nich jde vytáhnout, vole. Juh, ty kolena, ten přední, koukejte na ně, jak skáče, to je dobrý jak hovado. Jsem čekal, že teda pojedu dál. Co mám teď asi dělat? Neser. A jsem venku. Tak, a jsem v písku. Bude asi nějaká video sekvence, protože se nemůžu hýbat. Ale nějak dlouho se nic neděje, ne? Oddaluje se ta obrazovka, že jo? Jo, určitě. Ale hrozně pomalu. Jo. Tak větší otazník dát nakonec fakt nemohli, ty vole. To by až dělal technickýho artistu. Víteč. To by tak se dělo, no. Tak jo, hra absolutně nedává smysl, ale když to budete hrát, tak vůbec nebudete tušit, co děláte, ale jako... Myslím si, že...
je to ve výsledku dobrá hra. Nevím, jak dlouho dělám tady ten druhej, no, ten první měl přes hodinku, tak tenhle bude mít možná maximálně dvě. Takže je to hra na nějaký tři hoďky, no. Nic extra. Ale dobrý. Každopádně se s váma loučím a čus u dalšího videa. Doufám, že jste si to užili. Čau.